přiznám, že nevím. Vystudovala jste? Studovala jsem průmyslovou školu Šuperku, obor grafický design, takže se věnuji i grafice, jsem zaměstnaná na grafik. A v podstatě tu mám potom jako koníčkem, takže hodně to baví, to vystavování. A do toho ještě potřím. Kdybyste nějak pojmenovala tady vlastně, o jaký styl se jedná, tak opravdu, co tady? V podstatě od malička maluju, ale až v posledních letech jsem si vytvořila svůj vlastní styl. Je to vlastně abstrakce a je to doslova abstraktní expresionismus, takže v tom vlastně, v každém tom